Já vás zdravím, máme po Vánocích a tak přišel čas na naše typický povídací mezisvátkový videa. Tady tohleto je naše rekapitulační, dalo by se říct. Budeme se s Matoušem bavit o tom, co se nám letos líbilo a naopak budeme pak i zlí, co se nám nelíbilo. Takže se usaďte, dejte si čajíček, kakao, možná ještě dojeste zbytky cukroví a salátu a jdeme na to. Matej, já to nebudu zdržovat, začneme pozitivně. Co se ti letos líbilo? To je ta první věc, kterou se asi inspiruju hodně v tom videu, co jsem dělal, taky to doporučení na Vánoce a podobně, tak jsou akční kamery obecně. Asi vynechám GoPro Hero 10, protože Hero 10 bylo prostě další GoPro, zlepšili trošku rozlišení, nějaký frame rate a tak dál. Říkám, líbilo, ne, nelíbilo. Ale to si, jo, to spoiler už další video. Líbily se mi ostatní značky, které byly letos hodně inovativní. Líbila se mi Insta360 Goučko 2, která je prostě miniaturní malinkatá kamera. Použili jsme ji podle mě víckrát spíš jako mimo recenze, než na recenzi, protože ty jsi s ní točil nějakou koloběžku, že já jsem si dal třeba na střelnici, na krk a tak dál. Byla maličkatá, natáčí krásný obraz, krásný videa a zároveň to pouzdro, co máš u ní, tak posloužilo jako vlogovací kit nějaký, do toho to má trojnožku. Byla tam hromada takových těch menších funkcí, které dávají smysl ve finále. Bylo vidět, že člověk, co to vymýšlel, tak nad tím přemýšlel nějakým způsobem. To samý vlastně platí i pro DJI Action 2. Přesně tak. Že tam by se dalo říct, že DJI vlastně vylepšilo ten form faktor, který kdysi nabízelo GoPro se svým sessionem. Jo. Ale tady to je trošku víc na steroidech. Pokud ještě tuhle chvíli není venku ta recenze, tak určitě za chviličku bude. Taky strašně zajímavá kamerka. A vlastně tady tyhle ty dvě zařízení vyslali jasnou zprávu GoPročku, že by měli začít něco dělat. Takže u tebe by to byly teda akční kamery? Jo, protože já jsem se i koukal na nějaký srovnávací recenze, lidi tam srovnávali tyhle ty dvě třeba s GoPro právě. Podle mě to spíš taková jako samostatná nová kategorie těchto těch spíš social life akčních kamer, který jako spíš si přitáhneš ještě kamer, kdo si jich nevšimne, než by to byla kamera, se kterou se budeš potápět nebo něco podobného. Jo. Pokud můžu mluvit za sebe, tak jelikož asi nejčastěji recenzuju telefony, tak samozřejmě začnu nějakým smartphonem. Hodně se mi líbilo, co Samsung letos udělal s těma svýma ohebnýma telefonama, jak je dotáhl, dalo by se říct, jak ten novej Z Flip, tak i Z Fold 3 jsou super. Z Fold prostě za 2 roky snad, ten neuvěřitelný vývoj, teďka na ten telefon je voděodolný, můžu na něm psát S Penem, design je krásný, je kompaktnější, a cena. Kloup je pevnej a samozřejmě ta cena se snížila, první Fold stál 55 litrů, šílený. Z Fold 3 se prodává ani ne za 40, mám pocit. Já myslím, že 40. A Z Flip 25. Mm-hmm. A v tuhletu chvíli je to vlastně nejpopulárnější smartphone v Jižní Koreji. A dává to smysl. Tady tímhletím směrem se asi hodně výrobců smartphonů pokusí, že udělá nějaký svoje ohebný Včko. Vys třeba to Oppo nebo teďka Huawei s tou P50 ohebnou a tak dál. Přesně tak. Takže ohebný telefony od Samsungu a stejně tak musím pochválit Samsung za S21 Ultra, což je za mě Android roku. Za nás. Ten telefon se podle mě náramně poved a je to vlastně už je venku 11 měsíců a furt jsem prostě za ten rok 2021 lepší Android neviděl. To je vlastně ve všech ohledech skvělý foťák, skvělý form faktor, skvělý display. Výkon v Evropě Exynos, jasný, ale i výdrž to má dobrou. A je to vlastně telefon, který si vezmeš do ruky a hned víš prostě. Je pravda, že pokaždý, když dostaneš do ruky nějaký nový telefon, říkáš, tohle je dobrý, ale 21 Ultra tohle umí líp. Přesně. To je věta, kterou jsem slyšel letos asi jako 10krát. Jo. Přesně tak. Takže tady tohleto je za mě věc, kterou bych rád vlastně vyzdvihl za ten letošek. Máš tam ještě něco, co se ti líbilo? Jo, já jsem překvapivě letos s těma telefonama tolik jako nedělal asi jako vy s Petrem. Takže za telefony asi zradovaným. Mluvit nebudu s radovaným. Jo, sorry. Taky bych s tebou souhlasil s tou S21 Ultra, těma flipama a foldama a tak dál. Já jsem víc zraval do toho gamingu a tam musím říct, že mi k srdci přirostl hodně Nintendo Switch OLED. Jo, ten protože v tu chvíli si myslím, že by měl kompletně Nintendo by měl smazat svoje původní Switche, měl by nechat jenom to lightko. Nintendo Switch OLED by měl být přesně ten Switch, který měl být podle mě hnedka ten první rok na začátku. Opravili problém se stojánkem, snížili rámečky, displej je fantastický. Jako ve chvíli, kdy ty tu konzoli opravdu používáš tak, že s ní chodíš nějakým způsobem někam nebo ve vlaku, letadle a tak dál, tak ten OLED pro tebe má smysl, protože máš lepší audio, lepší displej a ta výdrž na baterku se nezměnila, což je taky naprosto super v tu chvíli.
Jenom jsem teda doufal, že s tím OLEDem se dočkáme i nové Zeldy, protože to je moje srdcovka, ale... Jsi naivní. Ale budu doufat příští rok, no a to si necháme do dalšího videa, na co se těšíme. Jo, a tedy jsi teďka u toho hraní, tak sice jsme to ještě neměli v ruce, sice to ještě vlastně nevyšlo, ale bylo to představený a to je Steam Deck. Oh, od Valve. Je to, dalo by se říct, přenosný PCčko, běží to na Linuxu a můžeš si na tom zahrát všechno, co je na Steamu. Už to samozřejmě v Americe zkoušel třeba Linus Tech Tips, doporučuji video, abyste si pustili. A to je člověk, který je hodně kritický, který jde do toho vždycky strašně do hloubky a i on sám to pochválil. Ta věc vypadá strašně zajímavě. Valve navázalo na ten úspěch, Nintendo nebo se Switch. Pokusí spíš navázat na ten úspěch Nintendo Switch a přenést to hraní právě i na ven do tramvají a tak podobně do letadel. Já jsem na to strašně zvědavej, snad už to začátkem příštího roku vyjde. Hlavně protože hromada takovýchhle podobných device už existuje, ale podle mě žádný to nedělá takovým způsobem, jako to dělá právě tenhle ten Steam Deck. Hmm. A je to škoda, protože chyběl kousek a mohli jsme to možná už mít jako v letošním, co se nám jako líbilo, teď je to spíš taky to, na co se těšíme, no, protože to vyjde až příští rok. Což je docela škoda, ale líbí se mi, že si Steam stojí za tím, že prostě každá hra, která je na Steamu, tak na tom v HDčku na medium detaily pojede minimálně 30 frameů. Což je super, na Steamu je všechno. Další věc, pokud můžu mluvit za sebe, tak se mi líbilo, jak se Apple snaží chovat víc komunitně, jde na ruku lidem víc. Přijde mi, že vlastně všechny věci, co oni letos vydali, nebo drtivá většina z nich, tak jsou za pěkný peníze a v mnoha ohledech vlastně vyslyšeli to, co tam chybělo. To platí třeba pro Maca, MacBook Pro, ten si zvychvaloval. Hlavně i služby, že jo, jako takový, protože dovolili vlastně lidem nechat si opravovat ty své věci u vlastně druhých stran a podobně. A MacBook teďka dělá konkrétně Michal Rybka, možná v této době už jako to má jako způsobem dodělaný. A já jsem z něho nadšený. Je tam MagSafe, je tam čtečka SD karet, jsou tam USBčka. A jediné, co mě na tom vadil, byl asi ten výřez, jako který si cpou ten obrovský všude, ale skvělý zařízení, jako byl jsem z toho nadšený. Do toho mají Apple ty svoje bezkonkurenční procesory, který úplně posouvají vlastně hranice. Ještě o 5 let dopředu, dalo by se říct, že ten vývoj hodně urychlili, protože konkurence se má co otáčet, aby to zvládala aspoň dohnat a aspoň dotáhnout. A kromě těch MacBooků přesně se mi líbil nový iPad Pro a i nový iPhony, který byly jako, byl to opatrný upgrade, ale ten telefon je dobrý, už je tam vychytaný ten noční režim, zároveň videa jako vždycky skvělý. Prostě vyšší Apple... obnovací frekvence. Jo, prostě takový, Apple se mi letos líbil. Jo, takový jako menší kručky, spíš si myslím, že, jako, že chtěli vidět, co na to lidi řeknou a že myslím si, že ta další generace bude naprosto super. Jo. A já se teda trochu posunu teď jako z elektroniky jakoby do něčeho jiného. Já jsem třeba strašně rád za to, kam se posunulo 5Gčko. To je věc, na kterou jsem uvažoval zrovna v autobuse, když jsem najednou prostě out of nowhere, in the middle of nowhere chytil 5Gčko. Prostě co se děje, jako jo. Většina metra už je pokrytá 5Gčkem, jo? Většina Prahy je pokrytá 5Gčkem. Ta rychlost, i přesto, že to není u nás takový rozdíl, jako třeba v zahraničí, tak ten rozdíl tam poznat je. A pokud jako já používáte telefon spíš jako malý notebook nebo tablet jako pracovně, tak já jsem tam potřeboval stáhnout třeba 5GB video, podívat se na něco, přeposlat to dál a tak dál, tak je to naprosto super. A říkal jsem si, ve chvíli, kdy jsem pochopil, jak funguje 5Gčko, jak složitý je ho nainstalovat, tak jsem si říkal, že to je otázka dalších třeba 5 až 10 let a ne 5 až 10 měsíců. Jo, a prostě spíš je těžký najít místo v Praze, kde nenajdeš 5Gčko, než kde by jako prostě, je to všude a je to super. A ještě za mě poslední věc, co se mi líbila, a pak už budeme zlí, musím vychválit True Wireless špunty od Sony, VF1000XM4. Já jsem za tenhle rok měl 10-20 různých tady těch True Wireless sluchátek jsem testoval. A vlastně žádný se ani nepřiblížili tomu, co nabídnou ty VF1000XM4. Pokud hledáte opravdu dobrý True Wireless špunty do uší, tak můžu jedině doporučit. Ta sluchátka hrají skvěle, mají skvělou výdrž, hrozně dobrý aktivní potlačení hluku, mají odolnost, celý jsou matně provedení. Prostě všechno, co chci od True Wireless špuntu do uší, to tyhle ty mají, tohle se Sony náramně povedlo. A vím, že ta cena na první pohled vypadá jako... Hodně odstraší, nějakých snad 7,5 tisíce korun, ale
rozhodně to stojí za to, jsou fakt skvělý. Hele, kromě elektroniky máš tam nějaký hry, nějaký něco gamingového? Jo, to máš pravdu. Je hodně her, co se mi teda nelíbilo, to ale překvapilo mě milé Halo. Mm-hmm. To mě bavil ten mulťák, fakt to bylo skvělý. A pak se mi strašně líbilo Back 4 Blood. Prostě já jsem, nechci říct, vyrůstal na Left 4 Dead, ale byly časy, kdy jsme s klukama pařili ještě jedničku a báli jsme se u ní. A Back 4 Blood je krásný návrat. Je to prostě Left 4 Dead 3, který nikdy nevyšlo. Takže pokud vás baví zombie multiplayerovky kooperační, tak tohle to je taky jasný. Já tam mám spíš takový ty PS5 exkluzivity, za který jsem docela rád, protože PS-ko nemá úplně dobře vyřešený, podle mě to, co má Microsoft udělaný skvěle, to je Game Pass. Prostě jako nemáš k dispozici 300 her jako za 3000 ročně. Ale ty exkluzivní tituly mají pořád výtečný. Jako první takovou pořádnou jsem hrál Ratchet & Clank, kterýho jsem dohrál za víkend na jeden zátah a krvavý oči, byl jsem zase jak na základní škole, bylo to skvělý, vypadalo to bombově, dovolilo ti to používat ty více hercový režimy, nebo ray tracing vypnout, zapnout a tak dál. Je fajn, že tam tohleto nastavení už máš. A teď jsem si rozjel Ghost of Tsushima a miluju to. Jo, to všichni chválili, no. Je tak Assassin's Creed v Japonsku, který každý chtěl, a jediný, kdo ho neudělal, taky Ubisoft udělal to za něj, víš co. A oni už udělali úplně všechno, už mají husity snad venku, to jo, ale chod nemají prostě to Japonsko, husiti DLCčko, to jo. Já myslím, že když jsme skončili u toho, co se nám líbí u her, tak bychom mohli začít u toho, co se nám nelíbí u her. A to je za mě to, co podle mě rozpoutal, to už je tady dávno, jaký ty DLCčka, nějaký doplňovačky peněžní a podobně, na to už je jedno, to už prostě jsme si zvykli, ale rozpoutal to za mě podle mě Cyberpunk na konci loňského roku, kdy prostě začíná být standardem to, že jsou vydávaný nedokončený hry a mě to neuvěřitelně štve. Protože od studií, na který jsi zvykli, že by dodali kvalitní titul, tak dodají hru, která je ze 60% hotová. A není to chyba toho studia, je to chyba toho, co to podporuje, co to nějakým způsobem financuje, těch velkých korporátních společností, který zkrátka tlačí na to, aby ta hra vyšla co nejdřív. A pak dostaneš prostě zasekanou hnusnou hru, která prostě má bugy, má špatně vyřešený všechno možný a doplatí na to hráči a doplatí na to pak potom to vývářský studio, který si zklamaný z titulu, na který se těšilo. Souhlasím s tebou, no. Protože Cyberpunk není dokončený ani teďka pořádně. Není, no. Jo, to, že tam se teďka objevilo Metro, to je snad modifikace od hráčů jako taková a čeká se, že pořádný patch přijde až někdy na začátku příštího roku, respektive 2022, někde teďka po jedničce, kdy má být verze pro PS5 pořádná, jako remasterovaná, pěkná a tak dál. To je vtipný, tak se čeká, no a už je to vlastně jako rok a čtvrt po tom, co to vyšlo a pořádně nemáme tu, hlavně ta konzolová, ta předchozí generace, jo. Ta byla fakt směšná. Jak to bylo, jako, Jirka Železná stříbrná ruka. Honza stříbrná ruka, insert meme right here, jako, to ještě dohledám. Jako. To máš pravdu, no. Je pravda, že Cyberpunk otevřel asi tu Pandořinu skřínku trošku. Já vím, že co to bylo předtím, taková ta divná No hra. Man's Sky. No Man's Sky to byl, pak bylo ticho, pak bylo zklamání v podobě Death Stranding, ale to byla dobrá hra, dodělaná. Jenom... To si našlo svoje lidi přesně. A bylo to dobře udělaný. A jako. Cyberpunk je takovej a... Za No Man's Sky jsem nechal 1600 na Steamu. A ten je teďka dokončený. A byl jsem smutný a od té doby čekalo se x let, než to dodělali do té fáze, ve které to je teďka. No. A já mám pořád ten předsudek toho, že to bylo špatně, nechci to pustit znova. Jako. A o jakých hrách mluvíme? Za letošek, tak za mě je to rozhodně to nový Call of Duty. Mm-hmm. Oni prostě, nevím, oni prostě, to je jak FIFA už skoro. Jako Ctrl C, Ctrl V, no dáme se jinou texturu z druhý světový, hotovo. Vydat. No pak to samý Battlefield, tam mě to trošku překvapilo. Že zrovna... Protože ta beta byla lepší než ta finální hra. No ale oni si dali jako trošku i, dali si na čas, vydali úplně epesní trailer, šílený. A pak ta hra jako zabugovaná a... Čekalo se, že to budou největší Battlefieldy. Nudná trošku, dalo by se i říct. Repetitivní trošku. Já si myslím, že nejvíc to měl táhnout ten portal režim, který byl jako zasazený tak, že si smluvil něco chceš. Ale co jsem se dozvěděl až prostě je to, že to vlastně stojí na těch hráčích jako takových. Že oni musí vymýšlet ten content, ten obsah, že hraješ třeba za druhý světový války se zbraněma prostě z moderní doby a tak dál. Což se lidi nedělali, akorát to využívali k tomu, aby levelovali prostě rychlejší zbraně, jo, zase něco našli. No a další věc, samozřejmě asi celkově Rockstar Games, protože jasný, těžej z toho, že GTA 5 je super, o tom žádná, ale už dlouho nic zajímavého nevydali a teďka ještě do toho vypustili do světa tu divnou trilogii, která vypadá prostě jak když je to reskinovaný v nějakým AI programu. To je mým sám o sobě, to bylo tak špatný jako.
tam já jsem viděl takové věci, jako že třeba se má otáčet nějaký hambáč, nějaký něco takového. A v tom remasteru ho zastavili úplně jako zbytečně, nebo že někdo rozjel se s autem a začal jít ze strany na stranu a to auto se roztáhlo. Na mě to působí, že si řekli, hele lidi, blíží se Vánoce, pojďme rychle něco vydat. No tak udělali tohleto, no. To se jako fakt nepovedla, tady tahle definitivní edice. Takže jedno velký téma je prostě přístup těch vývojářů ke hrám, nebo těch studií spíš. A druhá věc, která se nám nelíbila, je to taky obrovská věc, která se dotkla asi většiny z vás, tak je to rozhodně nedostatek čipů a technologií obecně. Jako ve všem, co používáme, telefon, auto, mikrofon, tak ve všem je čip. Takže myslím, že se to podepsalo úplně na všem. Teďka na Vánoce byl nedostatek kávovaru. No. Ani kafe si jsou v nich taky čipy, jo, jako, ale prostě nebyly kávovary. To je taková věc, co tě jako nenapadne. Jo, prostě. Jako samozřejmě nejvíc se to dotklo, nebo nejviditelnější grafických karet, kde se spojil nedostatek čipů, samozřejmě 86. vlna covidu a stále to prostě, co se týče krypta, že jo, furt, to tam, furt se to na tom podepisuje. Jsou tři velký faktory, do toho všeho vlastně vycházela spousta nového hardwaru, od konzolí přes grafiky, přes procesory a tak dál. A do toho je obrovská poptávka. A do toho se nám zpomaluje i docela pravidelně představení, nebo spíše začátek prodeje třeba i smartphonů. Třeba iPhone tento ještě docela vychytal, že ty to měli snad jenom o 2 týdny nebo o 3 týdny později. A my jsme byli na jednom Samsungu, který nevím, jestli to už vyšel nebo nevyšel podle toho, kdy vychází tohle video. No ale ten měl být jako dřív. Měl být, no ale jako nevyšel. No jasně. Právě taky kvůli Steam tomu. Deck nevyšel. Přesně. Jak měl. A dalo by se, vím, že se zastavil i snad linky jako se Škodovkou. Že se prostě nevyrábějí Škodovky. No, no. Takže je to hrozný a příští rok by to nemělo být asi lepší. Ty jsi prej viděl něco, že Nvidia slibuje, že začne prodávat. Někde jsem slyšel, že budou mít jako víc grafik v druhé polovině roku, ale bůh ví, jestli to tak bude vůbec. Já jsem si zahejtil na to GoPro. Protože mě se mrzí, že pořád dělají dokola to samý, že jako nepřichází, nebo by udělali třeba k tomu další kamerku, jo, která by byla ta inovativní a tak dále, pak si cpali to svoje hlavní GoPro a podobně. Mrzí mě to, že protože po té době, co jim začaly padat drony, tak po té době jsem neviděl jedinou inovaci. No to ne, no. Jenom by si přidali rozlišení, lepší low light a podobně, takže to je spíš jako škoda, než bych jak nějak hejtil, prostě mohli by do toho trošku jako toho prásknout. A to je právě to, co se, že musí vydávat každý rok, jo? Že třeba, když se koukneš na to DJI, no, tak oni si dají 2 roky klid a pak vydají něco zajímavého. Ale tady jak prostě musíš vydávat každý rok, tak vždycky tam je prostě ta přechodná generace, GoPro už jí má teda asi 4 roky, ale to máš i u Apple, že jo? Ty mají zase 3 cykly, takže vlastně až ten iPhone 14 bude zajímavý, ale jinak teďka jsou ty telefony furt stejný a to platí nejenom pro iPhony, samozřejmě platí to pro všechny. Takže to je prostě taková ta chamtivost naše, že každý rok potřebujeme něco nového, že jo. A asi mě celkově mrzí ještě situace okolo Huawei, abych řekl pravdu. Protože já vidím, jak moc se ty lidi tady snaží od Huawei, jaký ceny tady padají na sluchátka, notebooky, telefony a tak dále, ale pořád, když si prostě položíš karty na stůl, tak dostaneš telefon, který nemá Google služby, nemá 5G, nemá ten aktuální hardware. Na druhé straně je Honor, který má to samý za stejnou cenu, ale má tam ty Google služby a to 5G a tak dál. A je to hrozná škoda. Já jsem teďka četl něco o tom, že začnou prodávat jakoby ty form faktory nějakým značkám a budou se to prostě trošičku jinak jmenovat a budou to prodávat pod někým jiným. Já jim upřímně fandím, protože ta situace může být akorát tak jako v Ázii v tuhle tu chvíli. No, já si myslím, že oni už se nedostanou tam, kde byli. No, jako už je nahradilo, myslím, v Evropě Xiaomi, Oppo, co sem dostává, to vydáme Realmíčko. Realmíčko, na to jsem zapomněl. Jo, jakmile uděláš tu mezeru tady na tom trhu, tak ji si někdo zapomněl. Jo, a když je to čínská značka, tam prostě přesně tam máš vždycky dalších 5, co čeká úplně na to samý, na tu svoji šanci. Nemyslím si, že se toho jen tak pustí, no. Ale za nás je to asi všechno. Myslím si, že minulý rok se nám víc věcí nelíbilo. Přesně. Jo. Letos, ale my jsme upřímně docela dlouho přemýšleli, co bychom vytknuli. To je tím, že nic není skladem totiž. To je pravda, nic není skladem, tak se nám vlastně není co nelíbit. No. Takže taky napište do komentářů, co vám nevyhovovalo, co se vám nelíbilo za letošek. Jsem zvědavý, jestli přijdete na něco, co nám třeba vypadlo z hlavy. A pro tohleto video je to od nás asi úplně všechno? Přesně tak. Můžete se těšit na další, to bude následovat pár dní nebo den po tomhle. Tam budeme probírat, na co se těšíme v následujícím roce, takže budeme si hrát na Nostradamy a předpovídat budoucnost. A jak asi klasika, no, like, odběr, zvoneček, pište do komentářů a
Šťastný nový rok. Přesně tak, šťastný nový rok, mějte se krásně. Čus. Zatím, čau, čau.